Zápas byl po tři čtvrtiny vyrovnaný. Rozhodla určitě výborně zahraná zónová obrana. Soupeře v druhém poločasu, po většinu druhého poločasu, na kterého my jsme zahráli velmi špatně a velmi naivně. A určitě se projevila únava na hráčkách, protože máme tři hráčky zraněný a tím se zdlužila rotace, rotace na střídání a navíc dvě důležité hráčky měly v průběhu myslím, prvního poločasu do začátku druhého poločasu čtyři osobní chyby, čili jsme většinou zápasu hráli pěti lidech, i když stejně USK, ale podle mě rozhodla zónová obrana a větší zkušenosti hráček USK. A čím se vysvětlit, USK chyběla Reisingerová a přesto vás v celku jasně přeskákalo USK? No, bylo to náš jediný klasický pivot, ale tam ani slova, asi udělala brzo 4 fauly, po většinu zápasu nemohla hrát a v okamžiku, kdy jsme přebírali clony a další hráčky bránili menší, tak ten doskok pro soupeře samozřejmě jednodušší. A ještě jsem koukal více jak 20 ztrát, panovalo to z nervozity, nebo čím to bylo způsobené? No tak určitě samozřejmě je to nervozita, je to narůstající únava a strašně moc těch fatálních chyb a těch ztrát bylo právě proti té zónové obraně, kdy jsme až pro mě nepříjemným překvapením, jak naivně a hloupě se proti tomu hráli. A bojácně, hlavně bojácně. A poslední otázka, co bude potřeba změnit do zítřejšího zápasu? On každý zápas je jiný, myslím, že holky mají už i v přeboru odehraný za sebou, čili ty zkušenosti, nebo že by se spolu nějakým způsobem zesypali, si nemyslím. Samozřejmě ty zraněné hráčky nám chybí, unava poroste, ale myslím si, že se do nastoupíme s čistým štítem a budeme bojovat až do padnutí. Takže je možný, že se může stát jako vlastně loni, že tam se taky jednou prohráli a nakonec to urvali. Je to systém a může se stát cokoliv a samozřejmě nehážem printu do žita, protože ten turnaj teprve začíná.